Vážení přátelé, včera byl schválen návrh na další pokračování přípravy záměru zavést digitální identitu. Nikdo nezastírá, že jde o záměr rizikový nebo spíš naprosto nebezpečný, protože ve spojení s digitální peněženkou může dojít k zablokování přístupu k penězům klienta banky. Může dojít ke zcizení osobních dat, včetně například informací o zdravotním stavu občana. Dokonce může dojít k zablokování informací o identitě, což je faktické vymazání osoby jako společensky jakkoliv aktivní. V dokumentu ujišťují, že bude zaručeno, že k zneužití nedojde, ale toto tvrzení je naprosto nedůvěryhodné. Přípravu digitální identity budu pečlivě sledovat a snažit se za každou cenu zabránit riziku zneužití, a to i za cenu zrušení celého projektu.